Ahoj, já jsem Petr, vítám vás u dalšího videa a dneska tady mám Samsung Galaxy J3 2017. Tenhle ten model jedná se o inovovanou verzi pro to 2017, je 3 jsme tady měli v loňském roce. No a jaký ten telefon je a co umí, na to se mrkneme teď, v tuhle chvíli. Takže telefon vyndám, ten už ten už na první pohled je opravdu inovovaný od toho předchozího modelu. Podívejme se zatím ještě, co je v balení. Tam nepředpokládám, že by bylo něco extra, takže kromě návodu k obsluze je tady datový kabel a nabíječka, sluchátka, jak vidíte, v balení nejsou. Tak a teď už půjdeme na samotný telefon. Samsung pro modelový rok 2017 přidal trošku kovu do celé té řady ječek. Takže když se podíváme, tak ze samozřejmě ten je, je, display, ten je pětipalcový, bohužel jenom HD, ale ze zadní strany tyhle ty záda ty jsou kompletně kovový a doplňuje trošičku netradičně tady tenhle ten rámeček, který je z plastu. Když se podíváme, popíšeme si jednotlivé tlačítka nebo co se tady nachází na bocích telefonu, tak začnu tady zprava. Tady je reproduktor, ten je, ten je mono. Je trochu netradičně umístěn na druhou stranu v momentě, kdy v landscape modu například se na telefon díváte na film nebo hrajete nějaký hry, tak je ta výhoda, že si ten reproduktor nezakrýváte. Vedle něj se nachází tlačítko na zapínání, vypínání. Ze spoda potom konektor na 3,5 mm jacka na sluchátka a konektor, ještě bohužel, micro USB. USB-C se v této modelové řadě asi u Samsungu dočkáme, doufáme, příští rok, protože je to už poměrně nastupující standard a je škoda, že přichází ještě telefony, který mají ten konektor z toho staršího ražení. Z druhé strany, tady ta, ta druhá strana je trošičku naplněná. Tady máme trochu netradičně dva sloty. Jedná se o sloty, kde tady v tomhle tom větším máte SIM kartu a paměťovou kartu a v tomhle v tom druhém slotu máte jenom SIM kartu. To znamená, nemusíte si vybírat, jestli chcete takový ty klasický, to, co bývají teď ty, ty modely, že máte, je to sice dual simkový telefon, ale u u ten druhý slot je multi, takže si musíte vybrat, jestli tam dáte SIM kartu nebo paměťovku, tak tady můžete dát opravdu plnohodnotný dvě SIM karty a paměťovou kartu. Bohužel akorát trochu nelogicky, ne, nevím, proč Samsung se, nerozhodl pro to, aby tady v tomhle tom velkém slotu prostě byly obě SIM karty a v tom menším jenom, jenom microSD, paměťovka a takhle vždycky prostě hold přijdete, přijdete o to, že musíte zase zadávat znova PIN. Taková trochu malá vada na kráse. Když se podíváme ze zadní strany, tak tady je fotoaparát, který je 13 megapixelový, má docela slušnou světelnost 1,9 a je tady u něj dioda, diodový blesk. Ten, ten, podobný blesk je i z přední strany, což je u telefonu téhle kategorie té kategorie nadstandard a vedle samozřejmě čočka předního fotoaparátu, ten je 5 megapixelový. Zepředu, zepředu, potom když se podívám, tak tady jsou ovládací tlačítka. Tlačítko není senzorické, je to klasicky mechanické a vedle něj je potom tlačítko, tak jak je znáte z Androidu, zpět a zprávce úloh. Bohužel tlačítka nejsou podsvícená a ani telefon neobsahuje žádnou notifikační LED diodu. Tak, když si se, když se pustíme telefon, tak jak už jsem říkal, display je pětipalcový, pouze HDčkový a když se mrkneme na nějaký další parametry, tak telefon pohání procesor Samsung Exynos 7570, telefon má 2 GB ramky a 16 GB romky pro vaše uživatelské data. To samozřejmě, jak už jsem říkal, můžete rozšířit, přilož, paměťovou kartou, kterou si do toho vložíte. Baterie telefonu je o kapacitě 2400 mAh, což je docela dobrý, protože když jsme ten telefon testovali, tak vydržel dva dny docela dobrýho nebo slušného používání a nemusíte se tedy bát, že byste ten telefon museli každý den nabíjet. To, co tady v tom telefonu bohužel chybí, je gyroskop, takže pokud jste zvyklí například s mobilním telefonem, když někdo vypoustuje na Facebook 360 video, tak pokud jste zvyklí otáčet, jenom otáčením telefonu se rozhlížet kolem sebe, tak to u tohle telefonu fungovat nebude. Nainstalovali jsme si Antutu Benchmark, tady nám to ukázalo hodnotu 35 373 Je jasný, že tohle to není hodnota, která by byla nějaká ohromující. Na druhou stranu je 3217 je aktuálně v aktuální letošní modelové řadě nejlevnější model a u tohoto se Samsung u modelu se Samsung rozhodl pokračovat potom dál s těma lepšíma. Já jsem si nainstaloval, kromě Antutu, jsem si nainstaloval i Asphalt 8 a ten telefon mě poměrně docela, docela to vypadá svižně na vysoký, na větší detaily se ten to neběží tak úplně plynule, ale na střední detaily si myslím, že si úplně v pohodě zahrajete. Telefon se dodává na český trh ve třech barevných provedeních, v černý, v bílý a zlatý a startovní cena toho telefonu je 5490 korun. Abych to teda vše schrnul, ještě jednou, baterie 2400 mAh vydrží plus minus kolem dvou dnů, 2 GB RAMky, 16 GB ROMky pro vaše uživatelské data, plnohodnotný sloty. Jestli se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte nám dole pod ním dát palec nahoru, ne nezapomeňte nám připsat komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, zkuste nám napsat i, jaký model nebo jaký telefon byste chtěli vidět příště. No a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Jmenuji se Petr, mobil.cz a čau u dalšího videa.